A před dalšími hity se ještě kouknem na pražskou dopravu. Stojíme na jižní spojce u Kačerova ve směru na Barrandov, Nuselák směr centrum taky pětkem a na příjezdu od Teplic nám policajti měří 70. Taky vás to nezajímá? Rádio Haná. Víme, jak se jezdí tady. Moravu máme projetou křížem krážem a proto od nás vždy slyšíte mnohem přesnější dopravní informace. Pozor, v Olomouci nehoda na Palackého u lékárny. V Přerově kolona na tovární u autobusáku. Lipník, tady je policie u stadionu. Chodníky prořídly, všichni jedou vozidly. Tady jsme doma, tady to známe. Aktuální dopravu pro vás vysíláme. A jede se dál. A jede se dál. A jede se. Nejede.